Coaches out. Já jenom připomenu, že nějaká Marie tady má pořád peněženku, je v ní úplně všechno. She's out. Mám se celou poslední třetí okolo, pozbuďte českého borce!
So please, Mr. President Edwin van Os, come into the ring with our $30,000. So, in this last fight and first final of Enfusion Tournament, the winner is